Ahoj, já vás zdravím, tady Adam na 1020 u druhého vlogu. Dneska jsem tady sám. Dnešním tématem bude, že za 12% se nám stáhne Combat Arms na YouTube. Jmenuje se to Combat Arms CZ, první díl. Autorem jsem já. Tak, víte, že se zvolil Zeman a já jsem chtěl sice Schwanzenberga, ale to je jedno. Zeman mi taky nevadí. Dneska natočíme tak jedno video z kombatu, totiž že se to tam dává na to YouTube, se tam dává moc dlouho. Kdybyste někdo měl ten Combat Arms, tak byste mě napsal do komentáře a mohli byste se mnou hrát. A váš Skype samozřejmě, a jestli nejste nějaký, já nevím, Američan. Musí to být člověk, bych vám nerozuměl, tak čau. A už to pro dnešek ukončím, tak čau. Čau.